Dobrý den, jmenuji se Bohuslav Brož a pracuji pro společnost Megapixel. Nyní bych vám rád ukázal objektiv Canon EFS 1585 mm ve světelnosti 3,5 až 5,6 ISUSN. Takže máme stručnosti balení, součástí balení samozřejmě objektiv, přední a zadní krytka objektivu a samozřejmě záruční list záruky po dobu 2 let v Čechách, v ostatních státech Evropské unie potom 1 rok. Já bych nejprve asi objektiv popsal podle názvu a pak si popíšeme nějaké konstrukční části, ke kterým se nedostaneme během popisu názvu. Takže EFS, písmenko S nám napovídá, že tenhle ten objektiv je určen hlavně pro APS senzory, pro ty menší senzory. Je to tělo typu Canon 500, 450 a podobně. Určitě ne tedy full frame. To znamená, o nízkou vzdálenost 1585 je potřeba potom přepočíst krofaktorem 1,6 a dostáváme se na ohnisko 24 až 136 mm. To hovoří vlastně o takové flexibilnosti toho objektivu, to znamená jak krajinky a interiér, tak potom to maximální přiblížení můžeme, dejme tomu, slušně zazumovat na vzdálenější předměty. To znamená takový širokospektrální objektiv. Pokud jde o zbývající zkratky, IS objektiv je stabilizovaný, to znamená, má stabilizátor, který dokáže stabilizovat až ve 4 expozičních hodnotách, až o 4 EV hodnoty. Tento stabilizátor dokáže detekovat stativ, to znamená, objektiv jako takový pozná, když je na stativu, popřípadě dokáže třeba detekovat i pohybující se objekt, dokáže se na něj soustředit. Takže určitě inteligentní záležitost. USM je vlastně záležitost pomocníček autofokusu, to znamená ostření. USM je v kruhovém uspořádání, to znamená objektiv ostří rychle a bezlučně. Takže určitě taky výborná pomůcka. A k těm jednotlivým částem objektivu. Na vnější stranu této části objektivu se upevňuje clona. Clonu značívá E2TV78E. Sluneční clona není součástí balení, jak jsem ukazoval, je to volitelné příslušenství. Takže ještě jednou EV78E. Na vnitřní stranu objektivu potom aplikujeme filtry, jak nám napovídá tady název, používáme filtry o průměru 72 mm. Určitě pokud někdo bude snímat krajinky, užívá nějaký polarizák, po případě UVčko. Jinak já zkusím natočit tuhle tu stranu. Tady máme budku, která vlastně nám slouží potom jako pomocník při nasazování clony. My se na ní budeme soustředit při zoomování. A po případě ještě budu hýbat ostřením. A vlastně víte, že budka se pohybuje furt ve stejné ose, nepohne se. Reaguji tak na často kladný dotaz. Pokud aplikujete jakýkoliv filtr, filtr se potom na předním optickém členu neotáčí. To znamená právě v případě nějakých cirkulárních filtrů, po případě nějakých systémů Kukin, nemusíte přetáčet a kontrolovat polohu filtru. Přední optický člen se prostě neotáčí, neprotáčí. Takže nejmasivnější záležitost zoom, za ní potom prstenec ostření, jsem taky trošku naznačoval, a vlastně ten je provázán s tímto okýnkem, takže popíšu okénko, bílá škála, asi nemoc podstatná třeba při autofokusu, ale může sloužit orientačně, udává nám vlastně vzdálenost mezi objektivem a ostřícím bodem. To znamená, jsme schopni ostřit od 60 cm. Po případě, pokud se dostaneme pod 60 cm, objektiv jako takový je schopen zaostřit od 35 cm. Ale tu už se pohybujeme právě, jak nám povídá žlutý nápis v rozmezí makra. Zelená škála asi úplně nepodstatná, udává údaje ve stopách. Takže nic moc pro našince. Zadní část potom, samozřejmě kovový bajonet, kontakty, vlastně charakteristicky vysunutá část právě, která je typická pro EFS senzory. Jeden z důvodů, proč nelze aplikovat na full frameové formáty, docházelo by ke kontaktu se zrcátkem. Jinak, když popíšu části, které nejsou vidět, a v tomto objektivu při maximální velikosti se pohybuje nějakých 17 optických členů, ty jsou uspořádány do 12 skupin. A někde v zadní části bude umístěna clona. Clona má 7 lamel,
A vlastně vymoženosti typu detekce pohybu objektivů, detekce stativ jsem asi zmiňoval. Takže objektiv můžeme doplnit právě o clonu, která není součástí balení, po případě filtry. Objektiv komunikuje také z mezikroužky, takže příslušenství určitě, které potom můžete nakoupit na portále www.megapixel.cz.